Státní technická knihovna je ústřední knihovnou vysokých škol technických a přírodovědných a zároveň veřejnou technickou knihovnou. Její fond je zaměřen na technické obory, aplikované přírodní vědy a okrajově i společenské vědy související s technikou. Fond knihovny tvoří knihy, seriálová literatura a speciální technická literatura. Kromě publikací v klasické podobě nabízí knihovna i širokou paletu moderních elektronických informačních zdrojů. Státní technická knihovna je členem řady významných knihovnických institucí, například Evropské asociace pro využití šedé literatury, Mezinárodní asociace pro informační management a Mezinárodní asociace knihoven technických univerzit. Zároveň je knihovna členem Asociace knihoven České republiky a plní funkci Českého národního střediska ISSN. Knihovna je jednou z nejstarších technických knihoven na světě. Současně však je průkopníkem ve využívání nejnovějších informačních technologií a poskytuje služby nejen návštěvníkům fyzickým, ale i těm vzdáleným virtuálním. Státní technická knihovna sídlí od roku 1935 ve východním křídle Klementýna, které bylo zbudováno ve 20. letech 18. století podle projektu Kiliána Ignáce Dientzenhofera. Roku 1726 vzniklo také průčelí do Mariánského náměstí. V fasádě dominuje mohutný portál a balkon s oknem. Nad ním je štuková heraldická výzdoba, reliéfní medailon Josefa II. Umístěný na hrudi říšského orla z dílny Františka Xavera Lederera z roku 1785. Portál uzavírá štít s nikou, v níž stojí socha Jana Nepomuckého. Christian Josef Willenberg, původně důstojník v armádě Ludvíka XIV., jako vojenský vysloužilec podal 30. ledna roku 1705 žádost císaři Leopoldu I. o zavedení bezplatného vyučování inženýrkunstu za doživotní profesuru s rentou. Nejjasnější, nejnepřemoženější velkomocný římský císaři, uherský a český králi, pane nejmilostivější. K vaší císařské a královské milosti mou nejponíženější a nejposlušnější žádost skládám, by při stavích tohoto království českého nejmilostivěji nařídití ráčilo, aby mě ročně ad dies vitae jistý kvantum od země vysazeno bylo, naproti čemuž já v fundamentální instrukci 6 panského a 2 městského stavu osoby bez dalšího úplatu k vaší císařské a královské milosti službám a ochraně vlasti v inženýrství vyučiti se uvoluji. Tak jako toto mé ofertum k obecnému dobrému velmi prospěšné jest, tak také vaší císařské a královské milosti s nejponíženějším respektem k nohám se kladu a v doufající milosti umírám. Vaší císařské a královské milosti nejponíženější podaný Christian Josef Willenberg. Po 9 letech čekání na vyřízení žádosti se Willenberg opět obrátil na císaře, tentokrát již na Karla VI., který zřízení školy nařídil císařským reskriptem ze 14. května 1717. Dekretem zemských stavů byla s platností od 1. ledna 1718 zřízena stavovská inženýrská škola. Již v tomto dekretu bylo pamatováno na částku 300 zlatých na zakoupení knih a učebních pomůcek, které představují základ specializované technické knihovny. Stavovská inženýrská škola i její knihovna byly původně umístěny přímo ve Willenbergově bytě v Saském domě na Malé Straně. Později Willenberg na žádost svých studentů přestěhoval své knihy a pomůcky do bytu v Anenské ulici na Starém městě. Za jeho nástupců Jana Ferdinanda Šóra,
Františka Leonarda Hergeta a Františka Josefa Rytíře Gerstnera se přednášky a knihovna postupně stěhovaly do domu u Tří ořechů v Týnské ulici, do domu na rohu Melantrichovy ulice a Staroměstského náměstí od roku 1774 do Klementína a od roku 1786 do Svatováclavského semináře v dnešní Husově ulici, kde knihovna zůstala dalších 150 let. Mezi lety 1924 až 36 bylo Klementínum dostavěno a adaptováno podle projektu architekta Ladislava Machoně pro účely moderní knihovní instituce. V traktu Mariánského náměstí vznikla v nadstavbě betonová skladiště a proběhly obnovy historických interiérů. Po vybourání dřívější klasicistní zástavby se například objevil bývalý divadelní sál se zachovalým pódiem pro jeviště. Na jeho výzdobu byly použity zdobené barokní stropní trámy přenesené sem z druhého patra. V tomto prostoru je dnes všeobecná studovna. Dalším zajímavým místem státní technické knihovny je křídlo spojující v prvním patře východní trakt Klementína s bývalým letním refektářem. Jeho prostor je zaklenut valenou klenbou a po obou stranách oken jsou znázorněni slavní myslitelé starověku. V tomto krásném a inspirujícím prostředí je dnes nová počítačová studovna. Za nejvzácnější knihy jsou v knihovnách považovány zejména rukopisy a staré tisky. Jde o vzácnou sbírku odborné literatury tří století, která dokumentuje obrovský pokrok lidstva, vývoj přírodních věd a techniky v této epoše. Důležitým předmětem inženýrské školy byla geometrie. Stěžejními v tomto oboru jsou díla Albrechta Dürera, slavného německého malíře a rytce, která jsou nejstaršími tisky knihovny. Mnoho krásných knih je věnováno astronomii. Atlas Celestis Christopha Kellera, vydaný v Amsterdamu roku 1709, obsahuje na 30 rytých kolorovaných mapách obrazy astronomických a světových soustav podle Ptolemája, Tychona de Brahe, Koperníka a jiných. Mezi knihy z oboru přírodních věd patří například dílo Georgia Agricoli de re metallica libri. Jde o páté bazilejské vydání z roku 1657 s krásnými dřevoryty, které ukazují způsoby dobývání rud, rýžování zlata a zpracování kovů. Státní technická knihovna má ve fondu více než 1,5 milionu publikací s ročním přírůstkem kolem 10 000 svazků. Odebírá přibližně 900 titulů zahraničních a 400 titulů českých časopisů. Kromě toho má ve fondu i speciální literaturu. Vzhledem k omezeným skladovacím prostorům v Klementínu knihovna v 70. a 80. letech vybudovala depozitní sklady. Sklad v Praze 4 Písnici pojme asi 190 000 svazků, sklad ve Lhotě u Dolních Břežan celkem asi 630 000 svazků. Výhledově se má státní technická knihovna vrátit tam, odkud byla vytržena a spojit se s vysokoškolskými knihovnami v Praze Dejvících. Rektoři Českého vysokého učení technického a Vysoké školy chemicko-technologické dávají k dispozici pozemek pro výstavbu nové budovy knihovny. Jedno z možných řešení moderní technické knihovny představuje model, který v rámci diplomové práce vypracoval student Fakulty architektury Českého vysokého učení technického. Profil nové knihovny bude ještě těsněji přizpůsoben studijním a vědeckým programům Českého vysokého učení technického a Vysoké školy chemicko-technologické. Knihovna bude i nadále sloužit mimoakademické a podnikatelské veřejnosti. Pevně věřím, že stavbu knihovny pro třetí tisíciletí zahájíme ještě v tisíciletí tomto.
orientaci v základním knihovním fondu Státní technické knihovny slouží klasické lístkové katalogy a elektronické katalogy přístupné jak v lokální síti knihovny, tak prostřednictvím internetu. Čtenáři zde mají k dispozici jmenné katalogy, řazené abecedně podle autorů, a katalogy, které umožňují vyhledání publikace podle obsahu, podle předmětových hesel nebo podle mezinárodního desetinného třídění. Starší literaturu pak zachycuje částečně databáze historického fondu Státní technické knihovny z let 1718 až 1913 a inventární soupis, který se rovněž převádí do elektronické podoby. Státní technická knihovna, stejně jako jiné knihovny, poskytuje řadu klasických knihovních služeb. Některé z těchto služeb jsou poskytovány zdarma, jiné za úhradu. Základní službou každé knihovny jsou výpůjční služby. Ve Státní technické knihovně je proces výpůjčky knih automatizován déle než rok. Čtenáři tak dnes mají možnost vyhledávat v elektronických katalozích, kde i hned zjistí, zda je kniha k dispozici, nebo dokdy je vypůjčena. Mohou také z katalogu přímo objednávat výpůjčky, aniž musí vyplňovat jakoukoliv objednávku. Tuto možnost nabízí zatím pouze katalog knih od roku 1978, to je asi 150 000 titulů. Automatizované objednávky z katalogu časopisů budou zpřístupněny v dohledné době. Čtenářova objednávka je v podobě výpůjční stvrzenky vytištěna ve skladu. Pracovníci publikaci vyhledají na příslušném regále a dopraví do výpůjčního protokolu. Do půl hodiny až hodiny od podání požadavku na výpůjčku si čtenář již může vyzvednout objednané publikace ve výpůjčním protokolu, kde podepíše výpůjční stvrzenku a předloží svůj platný čtenářský průkaz, na který mu knihovnice do databáze načte čárové kódy vypůjčených publikací. Pokud mají čtenáři zájem o starší ročníky časopisů, musí je objednat klasickým způsobem. I zde pracuje moderní technika. Objednávkový lístek je odeslán potrubní poštou, která jej dopraví do skladu. Pouze do studovny lze objednat publikace vydané před rokem 1921, vzácné obrazové a archivní publikace a mapy, které se zásadně nepůjčují mimo knihovnu. Bez objednávky je v příruční knihovně ve studovně k dispozici bohužel jen malá část fondu. Jsou to jednak encyklopedie, slovníky a příručky, jednak časopisy běžného a předchozího roku. Kopie článků či částí vybraných dokumentů zhotoví na počkání a za poplatek kopírovací služba ve Všeobecné studovně. Stejná služba je k dispozici i ve studovně referátové a firemní literatury. Větší počet kopií, a to i barevných a v různých formátech, zhotovuje na počkání nebo do druhého dne reprografická laboratoř, která je umístěna v mezipatře. Státní technická knihovna poskytuje zájemcům meziknihovní služby. Na požádání jiných knihoven a institucí půjčuje publikace ze svého fondu nebo zprostředkovává výpůjčky a kopie z fondů jiných tuzemských nebo zahraničních knihoven. Tato služba z tuzemských knihoven je pro uživatele bezplatná, ze zahraničních knihoven je za poplatek.
Při použití klasické pošty je požadavek vyřízen do měsíce s využitím elektronické pošty do týdne, někdy i do 48 hodin. Státní technická knihovna zajišťuje službu Current Contents. Nabízí uživatelům zasílání kopií obsahu jednotlivých čísel vybraných titulů časopisů z fondu knihovny. Vybrané články si pak uživatelé mohou objednat u reprografických služeb. Kromě služeb pro příchozí zavedla státní technická knihovna s využitím nejnovějších informačních technologií služby virtuálním návštěvníkům, kterých mohou používat prostřednictvím internetu odkudkoliv a kdykoliv. Pokud si nepotřebují domů odnést elektronicky objednanou knížku, nemusí do knihovny vůbec přijít. O této službě více ve třetí části věnované výhradně projektu INVIC STK. Ve všeobecné studovně je celkem 111 studijních míst určených k prezenčnímu studiu publikací, příruční knihovna obsahující na 3000 knih a volně přístupných je tu asi 1350 tuzemských a zahraničních titulů časopisů, které jsou tematicky rozděleny do 26 oborů. Příruční knihovna zahrnuje díla příručkového a encyklopedického charakteru, kompletní sbírku zákonů od roku 1918, statistické ročenky, jazykové a výkladové slovníky, atlasy a podobně. Tyto dokumenty jsou tematicky řazeny do 10 oborů. Ve všeobecné studovně jsou zpřístupněny také některé elektronické informační zdroje, to znamená časopisy na disketách a diskety, které jsou přílohami časopisu. Počítačová studovna nově otevřená od 1. října 1997 je určena k centralizovanému využívání elektronických informačních zdrojů přístupných uživatelům prostřednictvím lokální sítě, internetu, dalších informačních zdrojů dostupných v mediatéce knihovny. Ve studovně je k dispozici 13 uživatelských a dvě služební stanice s CD-ROM a disketovými mechanikami a laserová tiskárna. Nainstalovány jsou Windows NT a prohlížeče Netscape a Microsoft Internet Explorer. Uživatelům je zde k dispozici příruční knihovna a postupně doplňovaná mediatéka. Informační a konzultační služba je k dispozici po celou otevírací dobu. Studovna zpřístupňuje zejména referenční báze dat na CD-ROM dostupné v síti knihovny, volně přístupné zdroje z internetu, CD-ROM a diskety z fondu knihovny, které jsou samostatnou publikací nebo přílohou periodik a publikací, videokazety z fondu knihovny a k dispozici je i textový editor. Výsledky své práce může uživatel ukládat do svého pracovního adresáře, odkud si může za finanční úhradu data vytisknout, případně nahrát na disketu. Státní technická knihovna buduje ústřední výběrový polytematický fond české a zahraniční firemní literatury. Pokud čtenář hledá řešení konkrétního technického problému a potřebuje údaje o určité firmě, jejím výrobním programu nebo se zajímá o parametry konkrétního typu výrobku, je pro něj firemní literatura aktuálním zdrojem informací. Zájemcům je fond firemní literatury zpřístupňován ve studovně referátové a firemní literatury a v archivu. Ve studovně z 36 místy je umístěn aktuální fond, nanejvýš 3 roky starý, v archivu pak přibližně do 10 let. Celkový rozsah fondu firemní literatury je asi 175 tisíc publikací. Firemní literatura má mnoho podob. Firemní časopisy a adresáře, výstavní a veletržní katalogy, prospekty, katalogy výrobků, technické popisy, návody, výroční zprávy firem a podobně. Další nadstandardní placené služby firemní literatury jsou poskytovány na objednávku. Adresní a retrospektivní rešerše, například pravidelné zasílání souborů novinek získané firemní literatury z určitého tematického okruhu. Údaje o firmách lze vyhledávat i z databází na CD-ROM, například z firemního monitoru. K dispozici jsou též bibliografické báze dat z oblasti techniky, Compendex, Inspec a citační databáze
Science Citation Index. Čtenářům jsou tu k prezenčnímu studiu k dispozici rovněž nejdůležitější referátové časopisy a dále reprezentativní fond norem obsahující, kromě českých, i vybrané mezinárodní normy. Státní technická knihovna vyvinula ve spolupráci s odborníky nejrůznějších oborů polytematický strukturovaný heslář jako univerzální prostředek pro věcnou indexaci dokumentů a současně výhodný nástroj pro vyhledávání podle obsahu. PSH nyní obsahuje na 16 000 hesel ze všech oborů lidské činnosti. Celý heslář tvoří stromovou strukturu. Hesla jsou zařazena do 42 tematických řad, přičemž každé z nich je v rámci svého oboru zařazeno do 6 výjimečně 7-stupňové hierarchie. Specializované knihovny, které se rozhodnou tento produkt používat, mohou rozšířit heslář do dalších úrovní. PSH není vytvořen jednou provždy, je živý. Rada pro koordinaci PSH průběžně shromažďuje podklady pro další verzi. Tolik o klasických službách státní technické knihovny. Patrně se svou podstatou neliší od služeb jiných knihoven, které znáte. Co však tuto knihovnu výrazně odlišuje od ostatních, jsou služby zcela nové generace. Ty vám chceme představit v následující části. O tom, jakým fenoménem se stala celosvětová síť internet, toho bylo napsáno už dost. Pro mnoho z nás je už nepostradatelný. Vedle elektronické pošty dává přístup k širokému spektru informací, poskytuje množství služeb, obchodních, bankovních a dalších. A možnosti zřejmě zdaleka nejsou vyčerpány. Nejvýznamnější je však smazání geografických a časových bariér. Státní technická knihovna byla jednou z prvních českých knihoven, které na internetu vystavily své katalogy. Nejprve v Gopru, ten byl však velmi rychle vytlačen uživatelsky mnohem příjemnějším prostředím World Wide Webu. Nové možnosti internetu a rychle rostoucí technická vyspělost uživatelů přivedla knihovnu k myšlence projektu InVic. Ten se stal prvním krokem ke zcela nové generaci knihovních služeb. Projekt InVic, integrovaná virtuální knihovna, spočívá v rozsáhlé elektronizaci služeb s využitím prostředí internetu a představuje novou etapu automatizace knihovny. Cílem projektu InVic je umožnit uživateli kvalitní, rychlý, pohodlný a především bezbariérový přístup k informačním zdrojům a službám knihovny, a to odkudkoliv a kdykoliv bez nutnosti její fyzické návštěvy. InVic se uživateli jeví jako soubor webovských stránek. Touto formou se všem síťovým uživatelům prezentují služby knihovny, včetně přístupu do elektronického katalogu. Prostřednictvím InVicu může uživatel objednávat standardní reprografické a meziknihovní výpůjční služby. InVic navíc nabízí možnost stát se elektronickým či virtuálním uživatelem státní technické knihovny a využívat tak standardních i nadstandardních služeb knihovny v netradiční, virtuální či digitalizované podobě. Virtuální uživatel objednává služby prostřednictvím takzvaného uživatelského konta. Uživatelským kontem se míní heslem chráněný prostor na zabezpečeném webovském serveru knihovny. Konto je zřízeno na základě smlouvy uživatele s knihovnou. Primárním účelem smlouvy je autorskoprávní ochrana dokumentů a ochrana uživatele při zpřístupnění výsledků služeb prováděných podle uživatelova požadavku. Nedílnou součástí konta je finanční hotovost, kterou uživatel složí na konto jako předplatné na služby, které přes konto objedná. Uživatelské konto je dostupné pouze po zadání přístupového hesla konkrétního uživatele.
Po zadání autorizačních údajů, to znamená identifikačního čísla konta, uživatelského jména a přístupového hesla, se uživatel dostane na hlavní stránku svého konta. Na této stránce jsou uvedeny číslo konta, údaje o majiteli konta, tedy jméno osoby nebo název instituce, finanční hotovost, kterou má uživatel v dané chvíli k dispozici, odkazy na další stránky uživatelského konta, a aktuálně poskytnuté služby, například digitální kopie, které si uživatel objednal. Zároveň jsou zde informace o průběhu vyřizování dalších služeb. Je zde také odkaz na přehled dosud poskytnutých služeb a jejich vyúčtování. K založení uživatelského konta stačí osobní podání či zaslání dvou exemplářů smlouvy o zřízení uživatelského konta. Smlouvu zájemci obdrží u informační služby nebo je možné stáhnout si jako soubor přímo z INVIK a vytisknout. Po založení konta je uživateli osobně nebo poštou do vlastních rukou vrácen jeden exemplář smlouvy. Uživatel dále obdrží identifikační číslo konta, přístupové jméno a heslo. Služby poskytované prostřednictvím uživatelských kont se objednávají formulářem, který je součástí nabídky jednotlivých služeb. První takovou službou se stalo poskytování digitálních kopií. Tato služba umožňuje objednat digitální kopie dokumentů, které buď Státní technická knihovna vlastní, nebo zprostředkuje z jiných českých nebo zahraničních knihoven. Ukažme si rozdíl mezi klasickou a touto novou službou na následujícím příkladu. Při pořízení papírové kopie z knihy, kterou čtenář potřebuje ke studiu, musí knihu nejprve vyhledat v katalozích a poté objednat a vypůjčit. Knihou pak musí dojít do reprografické laboratoře, kde mu zhotoví požadované kopie a tuto knihu musí zase vrátit. To vše pochopitelně nějakou dobu trvá. A to nemluvíme o tom, jak dlouho trvá, jsou-li kopie zasílány klasickou poštou mimo Prahu. Při objednávání digitálních kopií či dalších služeb čtenář vůbec nemusí být v knihovně. Je pouze třeba, aby vyhledal v elektronickém katalogu požadovaný dokument a potom ze svého konta objednal kopie, o které má zájem.
Po přijetí objednávky pracovnice vyhledá ve studovně či ve skladu požadovaný dokument, naskenuje požadované stránky a výsledné soubory vystaví na uživatelské konto. Je pak již zcela na uživateli, zda takto pořízené digitální kopie bude číst přímo ve svém prohlížeči, uloží je na svůj lokální disk nebo je vytiskne na tiskárně a získá tím opět původní papírovou verzi dokumentu. To vše, aniž by vůbec musel do knihovny chodit. Státní technická knihovna se ve virtuální podobě otevřela díky anglické verzi Invik také čtenářům ze zahraničí a v jistém smyslu tak překročila svůj dosud národní rámec. Již nyní je zřejmé, že výhody těchto služeb zvláště oceňují mimo pražští uživatelé, a to nejen ti, kteří mají přímý přístup na internet, ale i ti, kterým tuto službu zprostředkovává jejich knihovna v místě bydliště. Tak tyto nové služby odstraňují prostorové i časové bariéry v poskytování informací. Současný výčet nových služeb zdaleka není konečný. Rostoucí ceny knih a předplatných na časopisy spolu se stagnujícími rozpočty knihoven představují v celém světě zdánlivě neřešitelný rozpor. Při dobré koordinaci nákupu titulů s dalšími knihovnami představuje Invik cestu, jak poskytnout daleko širšímu okruhu čtenářů daleko bohatší nabídku titulů, než je tomu v současnosti. Touto cestou chce Státní technická knihovna maximálně být vstříc potřebám a požadavkům nejen svých současných, ale i potenciálních uživatelů. Z dosavadních ohlasů, z rostoucího počtu virtuálních návštěvníků i jim poskytnutých služeb lze usuzovat, že Státní technická knihovna je na dobré cestě v hledání optimálního způsobu uspokojování jejich požadavků a potřeb.